Čau Véz. Dneska si prohlídneme Muchomůrku. Byli jsme v Kauflandu a koupil jsem si solární Muchomůrku, aby jsme si uživili pokojíček. Takže všichni se teďko seberte, honem utíkejte do Kauflandu, protože je to aktuální zboží, který tam teďko mají v katalogu. A jmenuje se to solární garden light. Můžete to dát na zahradu, ale do pokojíčka to je hustší. Jo, jo, totálně boží. Tak hele, prohlídneme si to, otevřeme to, zkontrolujeme to a pak se na to jukneme. Tady mám účtenku, podívejte tak. Mám účtenku, abyste mi věřili, že jsem si to opravdu koupil, že jsem to tam neukradl. Tak, koukneme na to. Takže je to muchomůrka, která svítí různýma světýlkama. Vidíte, tady má různý spektrum světelný. Přes den se vám to, sluníčko vám to nasvítí a v noci to krásně svítí. Takže kdo se bojí tmy, může to mít v pokojíčku jako světýlko. Mělo by to vydržet až 8 hodin v kuse svítit. To znamená, že 8 hodin se můžete v noci můžete bát tmy, ale jenom 8 hodin. Když to bude v zimě a bude tma delší, tak to máte smůlu. To už ráno budete muset utíkat k rodičům do postele. Tak a my se na to jukneme, to otevřem. Koukejte muchomůrka. Ta je hezká. Je to vyrobeno pro Kaufland. A kde pak to vyrobili? Výrobce šťung, čung, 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 Germany, Německo. Tak je německá. Tak vidíte, tak dokonce mluví německy. Halo, řekni něco, muchomůrko. Co pak ještě tu máme? Johle, krabici. Tady si musíte zádně přečíst manuál. Takovýhle manuál si musíte přečíst z jedné strany, z druhé. A tady máte další. A to si všechno musíte řádně nastudovat, než dokážete zmáčknout co jedno jediný tlačítko. Když se podíváme na ní, tak tady se nedostanete, sem se nedostanete, nikde se nedostanete. Jediný tlačítko je tady on a off. A abyste věděli, jak se on přepíná do off a jak se off přepíná do on, tak musíte nastudovat všechno tohleto. Takže to nemůžete jen tak jako udělat. Teď jsem to zmáčk. To ne, to se musí nejdřív všechno řádně přečíst a pak můžete udělat. Teď jsem to zmáčk. No tak hele, základ je, zmáčknete to, přepnete to do polohy on. Postavíte to někam, kde svítí sluníčko přes den, to znamená na okno, na parapetu vám to spadne dolů a máte po prdeli. Zprostý slovo, ne, tak máte po muchomůrce, jsem chtěl říct. No, takže to dáte prostě někam na světlo, což znamená na okno, že jo, kde je sluníčko. Když vám do bytu nesvítí sluníčko, tak půjdete před barák, stoupnete si před barák, takhle si to vemete do ruky a budete tam 8 hodin stát na sluníčku před barákem. A potom za odměnu vám to bude 8 hodin v noci svítit. To se vyplatí, ne? Takže celý den hezky budete takhle stát a budete říkat, já stojím na sluníčku, za chvíli vám bude horko, bude vám špatně, ale vy vydržíte, budete stát a říkat, hurá, už jenom 7,5 hodiny, už jenom 7 hodin, už jenom 6 hodin, ale jako odměna bude, že bude v noci svítit, jo. No jo, jenže jak to teďko uděláme, abych vám ukázal, že to svítí, když je světlo. A ve tmě vám to ukázat nemůžu, protože ve tmě je tma, ale já se tmy bojím, takže musím mít ve tmě zavřený oči. Jdem do koupelny. Tak, hele, koukejte, jestli se nám to... Oh, už to svítí, tyjo, to je jak Vánoce. Hele, já už mám Vánoce. Tyjo, třeba přijde Ježíšek. Koukejte, No ta je hustá. Červená. A je. Tak to se mně líbí moc. A celou noc to bude svítit a svítit. A bude vám to rozšilovat, bude vám to svítit do očí a vy začnete za chvíli nadávat a budete říkat, ne, už to nechce, ať už to zhasne, pomoc.
Je, no tak ta je boží. Suše morčatum pelechy. Jo, teď si můžete podívat moji sbírku dermakou. Čekaj, já vám neosvítím. Já tady mám svoji sbírku Dermakol Aroma Rituál. No ale o tom to není dneska, je to o muchomůrce. No vidíte, když zhasne, když rozsvítím. Hele, ahoj, čau. Když rozsvítím, tak zhasne. Hele, hajzl papír, znáte ho? Je, a už zase svítí, to je boží. Takže, teď se všichni seberete, oblíknete a budete upalovat do Kauflandu a koupíte si muchomůrku. Protože když budete utíkat pomalu, tak vám to všichni důchodci vykoupějí a budou mít doma na zahrádkách muchomůrku a vy budete mít v pokojíčku prdlajs. Tak jo, tak to je dneska všechno. Běžte si koupit muchču muchču a čusan busan.